K lezeniu sa v detstve dostala úplne náhodou. Na septembrových majstrovstvách sveta skončila 9. V októbri sa stala majsterkou Českej republiky a k tomu všetkému je prvá Češka v histórii, ktorá na svetovom pohári získala medailu. A to rovno zlatú. V našom štúdiu vítam športovú leskyňu Elišku Adamovskú. Ahoj. Ahoj. Tak máš len 20 a už patríš medzi svetovú lezeckú špičku. Čo je podľa teba tvojou najsilnejšou stránkou? To bude určite nejaká taková tá odhodlanosť a ja som v říč, takže taková tá zarputilosť a proste když nieco chci, tak ako si zatím jdu, tak nejak. Uh-huh. A ako si sa k lezeniu vôbec dostala? Mě přihlásili rodiče, kteří vlastně hledali v Havířově, což je město, odkud jsem, něco, nějaký kroužek, kde by mě mohli jako přihlásit, když mi bylo 6. A bylo tam takový ty sporty jako aerobik, mažoretky a karate, tenis, tak to jim nějak moc jako úplně nevyhovovalo. Mě asi taky ne, tak našli kroužek v Orlové. Ale rodiče jako lesci nejsou, takže mě prostě přihlásili a zkusili jsme a mě to začalo bavit. Takže to byla taká náhoda. Úplně náhoda. A tvoja hlavná disciplína je lezenie na obtiažnosť s lanom. Vedela by si nám to nejak bližšie popísať? Jo, tam je vlastne rozdíl medzi boulderingem a lezením na obtiažnosť, že pri obtiažnosti máme teda lano a cvakáme si postupové body, ktorým sa říká expresky a tím sa vlastne jistíme. Máme tam jističek, ktorý nás jistí. Pri boulderingu sa leze jenom na dříněnko bez jištění do třeba 5-6 metrů. A robíš teda obidve disciplíny? Jo, já teďka dělám obě dvě disciplíny vlastně taky v rámci přípravy na olympiádu příští. Uh-huh. A keď trénuješ, koľko tréninkov absolvuješ týždenně alebo denně? Týdně většinou, to tak nevím, ale denně jako v přípravě tak 3. 3x. Uh-huh. Uh-huh. Takže většinou trénu 3 dny, den rest, 2 dny, den rest. A v ten tréninkový den mám většinou 3 tréninky. Uh-huh. A teda, keď sú 3 tréninky, je každý iný? Že zložený z niečoho iného? Většinou jo, jo. Jeden je většinou lezení, jeden nebo dva maximálne, ale většinou jeden. Pak většinou je jedno cvičení. A buď běh, anebo ráno třeba kampus, což je taková jako silová příprava specificky pro lehce, pro sílu prstů, výbušnost, to jsou takové jako desky na stěně v různém sklonu, při kterých se vlastně kampusuje se na nich a nepoužívají se jako nohy. A keď takto veľa trénuješ, máš aj volný čas pre seba? Jako já to beru jako volný čas, jako to je prostě, mě to jako baví, takže, ale mám určitě čas, jako já jsem, nejsem povaleč, ale jsem jako kavárenský člověk, takže určitě mám i čas, kdy jako si sednu někde na nějaký dobrý kafe. Takže toto jsou tvoje formy relaxu, ta káva? Jo, a běh. A běh, aha, takže ty v podstatě vo volnom čase ještě běháš? No jo, jako někdy jo, no. Pak v létě už to tak bylo, že jsem třeba měla 4 ty tréninkové jednotky denně s tím během a tak, ale tak to už není úplně pak ideální. No, že presne, že ti to už nepreháňaš trošku potom s tým trénovaním. No, ja s tým mám jako problém trochu, že ja to tak jako ráda přeháním a nedokážu furt odhadnout, kde úplne jako mám nejak jako hranice a stává sa mi občas, že to jako přeženu, nebo ono to tělo jako docela dlouho jede a pak mě jako vypne třeba jednou za čtvrt roku, ale jako většinou to je v pohodě. Aha, dobre, takže si v podstate prispôsobená na také väčšie objemy, že zvládáš. Jo, ja som určite zvykla jako od malá, no. Uh-huh. Popri lezení študuješ na fakulte sportovných studií. Ako zvládaš skĺbiť tú lezeckú kariéru spolu so školou? Tak z loni to bylo úplně ideální pro mě, protože byla prostě distanční výuka a jako neměla jsem problém s tím všechno jako zvládnout přes telefon, přes počítač. Občas jsem si vzala, že jo, i na nějaký trénink, prostě jako přednášku, kterou jsem poslouchala. Já zase nejsem jako flákač v těchto z těch věcech, takže to já jsem na to určitě nekašlala. A mě jako baví se učit, takže prostě to jako nějak jde. Problém jsou trošku třeba ty sporty, které jako, na kterých je jako povinná nějaká docházka, tak tam to jako se snažím jako nevyšťavit se nějak, jako nedělat třeba úplně naplno a to, co jde jako prostě trošku ošulit, tak jako nejdu prostě naplno do některých věcí, třeba na atletice nebo takhle, ale jako zatím to jde, no. A máš aj nějaké výjimky, dajme tomu, keď jsou nějaké povinné na docházku?
jo, jako v těch sportech, tak nějaké výjimky ohledně třeba té docházky, tak tam jsou každopádně zápočty, jako musím splnit stejně jako všichni ostatní. Takže jako, že by to byla nějaká velká výhoda, to asi ne. Z tých všetkých, už som aj vymenovala viaceré tvoje úspechy, čo ty považuješ za tvoj najväčší úspech? Asi určite to víťazství toho svetového poháru, teďka o prázdninách, teďka mi to všetko jak před rokem. A jako vlastne i to 9. místo na mistrovství sveta, i když jako jsem nemířila výš, ale jako přála jsem si určitě být v tom finále a to mi vlastně uteklo úplně o kousíček, takže to jsem byla jako zklamaná. A pak asi, nevím, jsem několikanásobná mistryně republiky, vyhrála jsem juniorský evropský pohár. Takže to jsou všechno pro těba také hodnotné. A taky přelezy na skalách, mě jako baví hodně i les ve skalách, takže... Ano, ty máš vlastně vylezené tě tři dráhy, čo jsou vlastně... Ty náročnosti 8C. No, ono to je na Wikipedii a tam to je špatně. Já myslím, že už jich mám asi 7 a pak mám jedno C8C+/9A. A takže jako, jo, to mě baví hodně. A věděla bys to nějak blíže dovysvětlit, že co to vlastně znamená? Ono to nejde úplně jako třeba na stěně, kdy máme danou obtížnost té cesty. Třeba 8A, nebo jakoby na české je to třeba 9+/-, ale to už je také jako složitější, ale jako vlastně, když se do toho pak dostane, tak je to jednoduché. Ale na těch skalách je to takový jako subjektivnější, že ta klasifikace prostě, když jsem například já menší, nebo třeba lehčí než chlapy, když to lezu, tak se mi to může zdát třeba lehčí, ale naopak třeba tam můžou být jako těžší, silovější nebo dynamičtější kroky, které zase pro mě budou jakoby těžší než pro někoho jiného. Mm-hmm. Ale ty cesty na skalách se zkrátka klasifikují tak, že prostě někdo přijde, udělá nějaký prvopřelez a navrhne tu obtížnost, pak to několik lidí zopakuje a podle toho se to nějak ustanoví. A pre teba máš radši lezenie na stene, alebo takto na skalách? Pro mě to je jako těžké docela. To lezení na skalách je takový, dá se říct, jako relax, protože se tam stá jako celý den a je to jako docela vlastně docela náročný, vlastně dost fyzicky náročný, ale jako není to prostě tak náročný jako trénink, jakože to není tak intenzivní, ale jako baví mě být v přírodě a baví mě, jo, jako já nevím, nedokážu říct, jestli mě baví více jako závodit nebo lézt ve skalách nebo trénovat. Uh-huh, to je prostě jako tři rozdílné věci. Súťažťou tvojej športovej kariéry sú nielen úspechy, ale samozrejme aj nejaké tie neúspechy. Ako sa s takýmito momentami vyrovnávaš? No, tých je spoustu, ako tých neúspechů, takových tých proste hlavne vnitřních, že jo. Ono už je pro mňa neúspech, když třeba som na závodech teďka a zažívam nejaké pocity, ako takového toho jako přehnaného strachu a jako pocitu jako méněcennosti, i když už by tam jakoby být nemuseli potom třeba, co, jako kolik závodů už jsem absolvovala a tak, tak to je pro mě taky už jako docela selhání. Zároveň se s tím pak dá nějak pracovat jako s tou hlavou, ale největší neúspěch, jako nevím, těch bylo jako hodně, na tohle sezona byla taková jako fakt hodně přelomová, že prostě to bylo úplně skvělý a vůbec jsme to nikdo jako nečekali absolutně. Ale prelomová myslíš v tom, že si tak nečekaně vyhrála například ten světový pohár? No jo, jako vlastně jo, protože jsem předtím nebyla ani ve finále nikdy. No, ale jako největší neúspěch asi bylo to mistrovství světa v Moskvě. I když to byl jako zároveň i největší úspěch, tak prostě tam šlo ještě o to, že tam to bylo fakt o kousek, že jsem byla stejně jako ty finalistky a nějak tam rozhodovala jako předchozí kola. Jasné, že iba ten kousok zamrzí samozřejmě. Jo, ale jakože s neúspěchem, nevím, jakože většinou si jdu prostě zaběhat nebo tak. A to, aha, takže běh máš řešení na všetko. Jo. Aha. Aké súťaže ťa čakajú v najbližšej dobe? Na čo sa teraz pripravuješ? Tak letos to bude spoustu, no, příští rok. Bude to vlastně moje první sezóna, kdy budu objíždět i vše, jako i boulderové závody, i na laně, takže ta sezóna bude v podstatě od února do listopadu, října. Jako my to máme dost dlouhé, ty sezóny je to náročné hodně. No a první závody budou, teďka vlastně začíná příprava, a první závody budou asi na konci února, to jsou nominační do české repre, na ty musíme jako všichni každý rok. A
Pak začínají bouldrové svěťáky ke konci dubna a pak zase začíná jakoby obtížnost, takže to je takový prostě takový kolotoč. Takže neustále si na cestách někde? No, jo, dá se říct. A ako to aj sklubíš, dajme tomu, s navštěvováním rodiny a s kamarátmi? No tak moji kamarádi ti jsou jako většina lesci, i když moje nejlepší kamarádka, tak ta není leskyně, ta je běžkyně, takže my se tak jako rozumíme v tom, že víme, že prostě máme obě dvě málo času, tak se zase si pak více toho času společného vážíme. A ono se to jako dá skloubit, ale občas se stane, že se nedostanu prostě 2 měsíce domů třeba, no. A tak dá se zavolat a tak. A tvoji rodiče jsou taká tvoja podpora? Jo, určitě, určitě jsou. Mamka, vlastně brácha taky leze a je dost dobrý, je vlastně jako taky mistr republiky. Takže jste taká talentovaná rodina. No, nevím, jestli on se to úplně vybral, on k tomu prostě jako přišel a je takový jako dobrý na všechny sporty, tak to tak nějak z toho vyšlo. Ale jako určitě jsou podpora. Máma nás všude vozila, kdyby nebylo jí, tak nevím. Jasno. Tak no, ta podpora rodičů je to asi základ hlavně. A taky malička. Jako je to finančně prostě náročné, jako já jsem strašně vděčná, že vůbec jako jí napadlo, že by se jí to mohlo nějakým způsobem ne jako vrátit, ale jako vrátit v tom, že mě to bude dávat tolik radostí a takhle. Takže jako já nevím, jestli bych byla schopná tolik času a peněz a celkově svoji energie obětovat svým dětem. Já si jako za to hrozně vážím. Tak myslím si, že je to plnohodnotně vracíš těmi tvojimi úspěchmi. Aký je tvoj nějaký největší sen, co bys chtěla dosáhnout v životě? Já bych se chtěla podívat na tu příští olympiádu, na tu v Paříži. Ale není jako všem dnům konec, třeba i na tu další. To už bude jenom tam bude bez kombinace, to už bude jenom vlezení na obtížnost, což je vlastně moje disciplína. Protože ten bouldering není vůbec moje silná stránka, takže to bude třeba hodně štěstí, jako aby se ta nominace povedla. Ale kromě toho bych taky chtěla vylézt určitě 9A, možná 9A plus ve skalách. A nevím, jako vést pak nějak další lidi k lezení. A nevím úplně, kam jako ještě bych to chtěla pracovně směřovat. Já bych si ráda dostudovala třeba fyzioterapii, protože to je směr, který by mě bavil. Tak nějak to propojit s tím lezením, pomáhat reprezentantům. Takže teraz tak nejbližší je ta olympiáda asi. Určitě a taky dodělat jako bakaláře a pak uvidím. No tak ti držím palce, nech se ti tyto úspěchy podaria a dostat se teda na tu olympiádu vysnívanou. Ďakujem, že jsi si na nás dneska našla čas a přišla k nám do studia. Já taky děkuji, bylo to moc fajn.